Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak v GTA 5 Online můžete prodat jakékoliv auto, ať už auto, které jste si normálně koupili, případně auto, které jste ukradli a přijít si tak na nějaké peníze, pokud vám peníze chybí. Takže jako první věc se přihlásíme do GTA Online a otevřeme si mapu. Na mapě si následně vyhledáme jeden z těchto 4 bodů Los Santos Customs a k tomuto bodu s naším autem, které bychom chtěli prodat, přijedeme. Následně vjedete do garážových vrat, které se na tomto místě nachází a počkáte, dokud se vám nenačte garáž. Pokud máte takto garáž načtenou, můžete zde provádět úpravy na autě, s kterým jste sem přijeli. My ovšem auto chceme prodat, takže v bočním menu si jdeme až úplně dolů. Položce Sell, následně na této položce stiskneme klávesu Enter. Je nám zobrazena nabídka, za kterou od nás obchodník auto odkoupí. Pokud s tímto souhlasíme, opět klikneme na klávesu Enter. Následně jsme dotázáni, jestli opravdu auto chceme prodat. Pokud jsme si tímto jistí, opět stiskneme Enter. A jak můžete vidět, auto je po malé chvilce prodáno a my jsme obdrželi dané peníze. Samozřejmě může se vám stát, že obchodník od vás auto nebude chtít koupit, proto bych zkusil zajet k jinému bodu Los Santos Customs, třeba tam právě obchodník vaše auto koupí. Takže takto jednoduše můžete prodávat auta a vydělat si třeba i nějaké ty peníze v GTA 5 Online. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. Já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.